Takže pokračování. Minuta v obchodě. Sežraný back. Shelter páka. Roky! Roky! A teď už tě mám dost. Roky, vstaň! Co to je? Co to je? Tohleto! Tak tohle už je vrchol, ale. Co? Kdo to udělal? Takže zas tady nikdo nebyl, jo? Podívej se na mě. Roky, tohle už není prdel. Podívej se na mě. Ty jsi to nebyl? Podívej se na mě. Podívej se na mě, kdo to byl? Tohle je vrchol už, ale. Ty kráso. No tak to je zajímavý. Tak tohle udělat u našeho auta, tak si sebereš fidlátka a jdeš. Slyšíš? Kdo to byl? Nikdo. Fakt výborný. Výborný. Hajzliku jeden.